A vy jste to nejenom mě řekli, tak už začínáme. Škodňáku, jeden. Opakovat nebudem. Opakovat nebudem, ani vy si to dejte. Je to jednoduchý, měli byste to pochopit. Tak, Jaroměř, mančat známý, a na hřištík nepoznání, hrajou to šouračkou a vládí klapačkou, kolik však nedávání. Když mančat nastupuje, výbor se nafukuje, a když mančat prohrává, výbor mu nadává, extar mu přizvukuje. Všude kam zavítáme, všude se dobře máme, a když prohráváme, tak si zaspíváme, my vám to doma dáme. A kde to bylo? Zrůk dole! A kolik to bylo?